Dobrý den. Pořídil jsem si oblek na míru u firmy Abby. Musím říct, že po celou dobu, co jsme projednávali ten oblek a jeho řešení, jsme se dočkali velmi dobrých rad, jak od majitele, tak od personálu, a s výsledkem jsem maximálně spokojen. Pocit je, ten se nedá vyslovit, nedá se popsat, ale každý si ho může zkusit. Doporučuji.